Takže jo, lidi, já vás tady vítám. Já vás tady uvítám u této roztomilé a dobré hry. O co se jedná v této hře? Jedná se o to, že jste malý zloděj, něco jako Robin Hood. No, malý zloděj. No, jmenujete se Tiny, nebo Tin, nebo Tin, a nebo Cín. To je v podstatě jedno. V každé úrovni musíte vyřešit hádanku, najít všechny předměty a tím splnit jakoby zadaný quest. Další věc je ta, že si vás třeba nikdo nesmí všimnout, jinak jste prozrazeni. Tady všichni účastníci běží, účastníci zájezdu, běžícího zájezdu. Jdeme se na to podívat, já už jsem to teda až dohrál ze začátku. Je to strašně jednoduché. Teď máme ukrát košík. Zvuk tam dám až později, protože by to nebylo slyšet a nemohl bych vám vysvětlit nějaké ty věci. Takže v každé úrovni se nacházejí určité předměty, jak jsem říkal, které máte ne skrýt, ale sebrat. Tak, toto je první předmět, tak podělej. Mazej. Ano, je to splněno. Takový malý nevinný tutoriál. Tady zde se nachází příběh vlastně v podobě obrázku. Mámhle nějaká veverka, nebo čivava, nebo čauvava, nebo čurala. Teď mám ukrát z plakáty, že mě hledají. Takže rychle vylezu na žebřík. Tak. V dalších úrovních další úrovně začínají být složitější a složitější. Je to kvůli tomu, abyste se nenudili, musíte taky namáhat mozkové buňky. Což je dobře. A abych nezapomněl, tak hru najdete na Google Play zcela zdarma. Je škoda, že druhý díl nevím, jestli je nebo bude. No, takže jak můžete vidět na obrázku, voják pochytal motýly. Na druhém obrázku já ti vyškrábu oči a on řve na něj: ty stará, počkej. A na třetím: počkej, já tě chytím, já tě polapím. A ono prdlajs, tady se ho snaží nahoře, můžete vidět, dá se i uhejbat obrazem. Snaží chytit, jenže to se mu nepodaří a víte proč? Protože když na něj kliknu, tak ho splaší, vyplaší. Tak, musím najít klíč, ten visí tamhle vpravo, tadyhle. No jo, tak ho. No, tak ho seber. No jde. No tak, trošku pardon. A rychle do další úrovně. No. No, teda ještě ne, ještě musíme vysvobodit chudáčky, motýlky. Na favorita. Tak leďte, favoritáci. A hurá do cíle. Do další úrovně teda. Jupia je šmejde. Umí i brejkovat. Je to nějaký baker. Kromě, my máme hlad, hřešte zobáky. Takže, tady je zahradník a nechtěl se rozdělit. A my uděláme to, že mu tu bednu seberem. Teď musíme najít tu činčilu, čivavu, či co to je. A já už ji mám, koukejte. Tak, je byla v květináči. Jo, honem nahoru, nebo si mě všimne. No, už si mě všimnul. Krtek. Krtečka taky, pojď po to. Ale co bych se schovával? Schovávají se jenom sraby. Tak to uděláme trošku jinak. Nesmí vás zahlídnout, no, to jste pochopili každý. Jerem. Je. Jsem si ho zase teď nevšiml. Proč se to má pořád s tím zahrabáváním? Teď už to nestihnu. Možná jo.
Tak, ale teď do třetice. A vám akorát znázorňuji a ukazuji, jak se to nemá dělat. A já to přesto stejně udělám, že... Tak. Seber to jablko pro děti. A už se otoč, ať můžu jít do další. Jupi, a ješ, mi jde. No, ještě jim žongluje s jídlem. Tak, tady musel zaplatit mýtný desátek na druhém obrázku. No a teď je chudák bez toho, co chtěl mít a co, vlastně co to je med. Tato úrovni je to už o něco těžší. Já musím rychle nahoru. Takže budu klepat tam, kde nic není. Já vám teď prozradím, kde něco je. Typněte si nalevo, nebo napravo, nebo vlevo, nebo vlevo a napravo. A napravo. Tak, seberi. Jedem. Brnky brnk. No. Takže... Na chvilku vám tam až dokončím úroveň, tak vám tam dám zvuky. Hop, hop. Zales, teď už bych to nestihl, tady je veka. Mohl jsem to stihnout, kdybych se neopozdil, že jo? Dub, dub, bum, bum. No, tak už padej. Jo. Musíte jít těsně za ním. Rychle to sebrat a upalovat. Nezastavuj se. Když zapráší takhle dvakrát, tak teď už můžu. Tak je cesta volná. OK, OK, OK. Jo. Teď jsem to trošku zhantil. No. No, vrátíme se domů. Pustíme teda ten zvuk. Šup, šup. Tak. Teď máme za úkol, nebo já mám za úkol, ale vy mi s tím můžete pomoci. Ukrát sýr. Hele, tamhle voní sýr. Ne, to je jenom koňská kobylodávka. Tak, sebereme sýra, protože tady ta stráž spí. A půjdem pomalu. Tak, položíme ho. Vrátíme se kousek zpátky. Dělej. Tak šup. Jo, abych nezapomněl. Vpravo nahoře máte knihu. A teď musím najít skrytý předmět. Sejra vzít. Abych tady mohl zapomenout. Tak. No. Šašek jednou. Tak se otočí. No a ta skrytá kniha, to je návod, nebo ne skrytá, to je spíš pomoc, ale tu nepoužívejte, protože, nebo jednou za čas, jo, ona se naplní, počkej, jsem to málem zvoral. Tak, no, a z těchhle fujtajbliku uděláme ještě větší fujtajblik. Bez mouky. A bez oleje. Žádný cukr. Zapomeňte na cukry. Tak. Ano. Brejkaři, přestaň. Kde se to přestajou ty knihy? Když ji použijete, tak se vám znázorní celý plánek, kde co je. No a... Teď to bude s boostem. Na druhém obrázku vidíte psa. No, Chihuahua chtěla. Ten hambáč, cheese, nebo co to je, striving friend, dobrý, teď to bude trošku už složitější, ale musíme rychle zpátky, hop, hoď pejsku, pojď, uhaha, tak, ty si zabrnkej, Robine úde, nebo co si zač, no, schodíme si.
harfičku, nebo harfička to není, ukulele, no dobře, umíš hrát, jen co je pravda, jo, co tam máš ještě, jo. Proč nejdeš, jo, ten hamburger, koukám na toho lesáka nahoře, jo, Romeo, proč nemáš kulový železo, šestku, co? Takže kolik máme hodin? 4:36. Dobrý. To ještě stihneme dohrát další. Takže. A teď, dnes, teď to začíná být beze srandy. Protože první věc je ryba, druhá věc je tamhle ta potvora. A pak jsou dva skryté předměty. No. Jsi strážce. A co s ním? Kde pak co je? Čivava? On se neotočí už? Takové jsem. Jo, tady je prut. To jen jsem ze začátku nevěděl. Tak. A teď ho obejdem. Toho jsem si nevšiml. Toho si taky nevšimnete, když nebudete koukat. Co je tady? Tam nic není teda. Tak pojď zpátky. A jdeme lovit rybu. Rybinu. No, šup. Dobrý. No a teď začne chodit, že jo? Já už tady vlastně nepotřebuju. Co to je? Jo, to je ten skrytý předmět. No, řezník si mě všimat nebude. Ale jo, otoď se. Bum bum. A rychle pryč. No jo. Jsem frajer. Až na začátek na ty fejly. Vařila babka jedovatou polívku. Babičko, co to vaříte? Přála bych si džíni. No, takže tady máme esesinskýho koně. Nahoře máme ptakopiska. A tam máme minci. Dobrý, čivauva. Tak, co se stane, když na ní nasednu teďka? Dívejte. Kopne mě do kouly, ano. No, no, no. Tak mu dáme redkvičku. Na koníčku, už budeš hodnej. Tady. Ocásek, sežer ho. Já tě miluju. Tak jedem. Tak nic. Jdeme pro tu minci, nebo vejce, nebo co to je. Já už si to přesně nepamatuju. Turu, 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 tak. Ačkej, nemůžu ho popíchnout. Ne, to je škoda. No ale, tady mi myslím tenkrát chyběl nějaký předmět. Šup. Teď to nestíhám. Dýně. Já vám to ukážu. Takže. Jasně, chcete vlastně, jo, ano, bla, bla, bla. Tady můžete vidět, co má udělat. Jo, a tak dál, a tak dál. A funguje to, než se to doplní, tak to funguje asi 8 hodin, pak musíte čekat 8 hodin. Jako když přejdete do další úrovně. No, už si prozkoumej tu cibuli. Trošku esesinský styl. Hop. Jo, šel zpátky. Dost si na... Ono se to teda samozřejmě dá stihnout, že jo? Ale proč bych to dělal?
Marshmallow, Jakotova. No, to všechno. Takže já se s váma tímto rozloučím. A jestli se vám to líbilo, tak dejte like. A tak dále, a tak dále. Děkuji za shlídnutí. Maser.cz se s váma loučí. Yeah.